měla ty questy do Dina, já vždycky si řeknu, že v tolik, že už bych je měla jít pozdravit a potom se to natáhne o 4 hodinu a já jsem napnutá jak špagáty. Aha. Že oni když potom volají, tak už jsou jako trochu, řeknu, zoufalí, naštvaní, jak bych to řekla. Prostě seš doma 2 hodiny a nikdo tam prostě za tebou nepřijde, tak to je docela set. Protože já, když jsem se na ně dívala při tom fotografování, tak jsem myslela, že umřu, protože oni jsou všichni tak hrozně roztomilí a já nevím, kterýho jsem. No? Majdo, proč mi to děláš? Co děláš? Já mám teď rychlou slunečnici. Cože? Budu tě vyhlížet na mostě. Počkej, já už jsem tady. Co? Už tam budu. Že? Tak za 5 vteřin budu na čempu. Tak to... Ráno! Ježdaman, já jsem si spletla firgru v Zvaledale. Já jsem blbá. Zašlápnem pavoučka, zašlápnem ho pavoučka. Majdo? Zašlápnu. Okay. Hele, všimli jste si mě vůbec? Kde? Tady. Kde seš? Aha, brána, tady takový dům. Ahoj! No, dobrý den. Tak to je naše nová brána. To je naše brána. Ne naše nová brána. Dětky, já jsem se to nedala do toho. Co tak dělej? Já taky ne, do prčic. Pojď stíhat. Dělejte, já nechci jet sama. Počkej, ale... Máš jen 15 vteřin v ráno. Ještě tady 35. Dobrý, tady. Už. Já jsem dostala infarkt. Máš Majdo? Protože já se... Já jo, tady Majdo? Já tady mám totiž na telefonu 21. Cože je? Ne? Takže ahoj všichni, já vás zdravím jeho dalšího videa a dnešní video je teda takové závodění opět s Adele a s Maggie. Snad se vám tohle video bude líbit. Takže užijte si video. Co? Ne. Co? Největší alert. My jsme spolu. Počet co? Co má to? Tinkera tady prostě. Jsem osmá? Jo, má. Já jsem osmá se základem s levelem 5. To je hustý. Jaká zbyla grupa? Třetí. Jo. To je dobře, že máš nějaký úspěch. A předjela jsem typku se základem s levelem 11. Tak to je luxusný. Pojď, dáme si rejsi tady ve Veledejlu, jestli je tu máš. Máš? Myslím si, že ne. Ale třeba když dáš jako group race, tak to budu moct jet. Thank you.
pustila to. Do prekínka mi, jo dobrý, už se mě na to šlo kliknout. Ok, no dobře, tak jdem na Abandoned House, pojď. Mhm. Borňa, já jsem si nabourala. Takový obrovský šutrat, jo. Ježda. Já jsem byla v keřvu. Toto jsem ještě nejela. To jsem zvědala, co to je. No, tam budeš sbírat vlajky, v jakém pořadí chceš a pak musíš jít do cíle. Mary, teď kdybys viděla, co se tady děje, počkej, dělej to, co děláš teďka, ať to ukážu, počkej. Ale já nevidím nic. Ne, to už není, ale že ty jsi prostě stála na koni a ten kuň prostě jezdil pod tebou. Já vidím. Je, yeah, dobrý den. Právě upaluješ... Jak se tak promenáduje. Mary? No? Právě upaluješ svého pavoučka. Už možná... Já jeho zapu. Šlap. Podívej, já ho šlapu. Ano, ona ho fakt škvarí nad ohněm. No, ty to říkáš. Tak jo. Tam možná něho nemůžeš. Můžu, sakra, nemůžu. A je v bezpečí. Teď to bylo takový vštěpný, protože já vás vidím v tom přepravníku. Hej, já vás obě dvě vidím v přepravníku. A teďka už vybíháte ven. Vidíte mě? Jo. To je ten Frenchy Price po tom Jarlaheimu? Jo. To má být Frenchy Price, Vikidi. Ale já to nemůžu. Když já si... nemůžu zasít do koně, že je tak tlustej. No a může se vždycky sekne někde. Dobrý den, dámy. Já ani vrána nemáme parkulový koně. Já počkej. Dělej. Už? Mhm.
A ne, že se zase někde bagnete. No, já se zabiju hned na první překážce, dobrý, no. Ale nejhorší je, že tady ty překážky nejdou jakože bortit. Ty jsou pevný. Já vždycky, jak je ta odbočka, tak já chci jet doleva místo doprava, jak mám naučený ten rej. Dobrý, už jsem se tady nevysekala. Jsem, klidu. Ten doprav jsem se nevysekala tam jak minule, takže by to mohlo být nadějné. Uf. Já to zase nechci jet sama, je vám to jasný. Budu se snažit. Pokouším se, ale tady se sekám pořád. Teďka pořád. Přichází moje nejhorší překážka na světě. Tak dobrý, v té zatáčce. Žiju mají dal. Zatím. Cože? Zatím žiju. To mám radost. Parku, jo? Tak jo. To jde pálka. Jo. Jo no. Si klávesnici. Už jsem tady. Jsem já to tam napasovám, ale... No však jo, a to ty říkáš parkourista? Tak tady ten je úplně divně poskládaný. To je normální parkour. Tadá. Taková brána je ráda, že byla, my tady hádáme, kdo byl prostě lepší, jo. A co ten championship? Ten už ne? No. Jakej, počkej. Vyhrálo. A kdy je, počkej. No tak to já už nemůžu, no. Ach jo. Jo, já udělám ještě nějaký questy kvůli penězům, ale asi na ty boty stejně nenašetřím. Karinka se odhlásila. Tak čau. Tak ráno. Jo, tak ahoj. Tak čau.